Aha, já točím, tak to nevadí. Aspoň pošleme se k hře. Rozárku. Hubičku. Ne, i s tím kuťátkem si to dá jako Jo. Jo, tady taky u nás vždycky chodím a očumuju. Takhle sedím prostě a čumím na děcka. Oh, je. Ať se mě neotočí. Rozorko. Kučí. Kučičí. No kučí. Bum. Tak nic? Brum. Tak a tady jsou moje 2 ťahulky. Ahoj. A bíčíčka, tak tady je Paťa, tady bude Patricie a tady bude Sabínka.